Čau, vítám vás u dnešního ráno a dneska tady máme silvestrovský speciál, kde vám ukážu nějaký nepovedený záběry, nějaký záběry, které jsou vtipný, nějaký zajímavosti a tak, protože tenhle ten rok na YouTube byl fakt jeden z nejšílenějších. Na konci tohohle roku jsme to rozjeli, teď vycházely videa, nevím jakou mají zpětnou vazbu, doufám, že se vám líbily. Proto vám teda dneska ukážu věci, které super nepovedly. Takže jo, děkuji vám za tenhle rok a užijte si teď pár minut srandy. Synchronizace zvuku. Basty alias Dobrý řidič. Já. Ještě, že nemám řidičák, tyjo. Klávesnice, kdybych hrál na klávesnici. Ještě, že nemám řidičák, tyjo. Tak jsme asi dojeli. Ale teda pokud... Možná rovnou tady na začátku, tak můžem tady do těch policajtů trochu ťuknout. Jinak mám tady takový pravidlo, aby to bylo pro všechny auta, kdyby se mi náhodou nepovedlo řízení, což jako já, všichni se samozřejmě shodneme na tom, že jsem dobrý řidič, slušně. Teda tady zatím můžeme vidět jenom pomačkaný plechy a vepředu pomačkaný plech a všichni se samozřejmě shodneme na tom, že jsem dobrý řidič, mě tam líbí. A hele, tamhle policie, tak rovnou na ní najedem. Jo, to jsem možná až tolik nemusel, ale uvidíme, jak na tom budou ostatní auta. A! Jo, a uvidíme, no, jako klouže se to, no. Jo. Yeah. Dobrý. Nějak jsem to uřídil, sice teda drift, ale ne. Tak ten přiletěl jako blázen. A můžem tam vyzkoušet mý drift skilly. To dobrý. Snažím se dát nějaký hezký drift, ale moc mi to nejde. Ale dám docela dobrý drifty, jako musím se pochválit. Tak nic, dobré, jdeme. A ne. Okej, okay, tak dneska jsme asi dojeli. Ale utek jsem policii. Jo. Myslím, že to je ten asi nejmenší problém, co teď. Nepovedené záběry. Okej. Okay. No počkej, možná... Nemá tam mít obrácení? Jo, tak. No. Mic stand. Já ho teda nebudu používat jako stand, ale... Na sluchátka. My se teda jdeme postavit tady... na ten stand. Tak. Jasně no. Já jsem si jednou zapnul odposlech. A já jsem to nevěděl. A já jsem to měl 2 dny zapnutý a já jsem se divil, proč mám ozvěnu. A pak jsem zjistil, že jsem to nevypl. No, ale neměl jsi jakoby. Jenom no, neměl no. Jenom pořád se mi opakoval ten můj hlas a já s tou úplně šílel. Je skvělé, koupil jsem si ji ve Valencii, pokud jste neviděli video o Valencii, tak se na ně můžete podívat.
Kam já si dám hroznou reklamu tady v těch videích prostě na videa. Takže já nevím jak vy, ale já když jsem začal sbírat ty, když jsem začal sbírat tady jako Pokémony, tak třeba halu, tak jsem měl kam třeba 10krát. Lily Full Force, tu jsem měl taky hodně, ale jakože hodně. Tady můžete vidět různý teda to, tohle je moje oblíbená karta, to vypadá hodně cool. Tak jo, já doufám, že se vám tenhle ten menší sestřih líbil. Pokud jo, nezapomeňte dát like. No a jo, my se uvidíme u další videa v roce 2024 a přeju vám hodně štěstí do roku 2024. Mějte se a čau čau.